O víkendu 13. a 14. října se konají dny otevřených dveří Muzea pražského vodárenství a všichni jsou srdečně zváni. No, uvidí historii pražského vodárenství, včetně všech možných strojů, které se ve vodárenství používaly v průběhu 19. a 20. století. V muzeu naleznete řadu zajímavých a unikátních exponátů, včetně starých čerpacích strojů nebo vodovodního potrubí z antického období. Od minulého roku tady máme takzvaný hygienický koutek, kde je k vidění původní zařízení koupelny z roku 1925 až 30 ve stylu Art Deco, umyvadlo a bidet. Bohužel záchodová místa se nedochovala, tu teprv do svých sbírek se snažíme získat. Při příležitosti dne otevřených dveří má muzeum i nový exponát. Je to čerpadlo na vodní pohon z roku 1902, které sloužilo plných 70 let ve vodárně obce Pavlov. Toto čerpadlo bylo až do roku 2014 ve svém původní čerpací stanici, poté bylo demontováno, následně rekonstruováno do původní podoby. Muzeum pražského vodárenství bude otevřené tuto sobotu a neděli od 9:30 do 16:30 a vstup bude zdarma.